Hello there, tady Hrasor, dáme ruce zem. Vítejte u třetí epizody z Minecraftu. Takže, já jsem vyskládám bordel v rychlosti. A mám dobrou zprávu. Našel jsem tady poblíž Waystone. To je hodně dobrá zpráva. Ale mám ještě s Waystonem ještě lepší zprávu. Je aktivovaný. Je aktivovaný a já jsem se byl podívat, kam jde. No, až to uvidíte, myslím, že se vám to bude líbit a oceníte, že se asi budem stěhovat. Svému důležitý věci. A vypadnem odsud. Postel tam je, a ne jedna. A povedlo se mi tam sebrat židli. Takže. Proto se vydáme. Jsou tady dokonce dva. Jeden je zde. Mimochodem, spravil jsem lagy. A stalo se tím, že jsem si přidal mod, který mi zapíná v Minecraftu LODčko. To znamená, že objekty vzadu, nebo když se budou načítat čanky, tak nebudou se načítat plně, ale budou se načítat pomalu. Tady je ten Waystone. Tady je Al-Sakatahnta, což je tamhle nahoře. Nechápu, proč jsou dva takhle u sebe, ale tohle. No. Prvně si asi bude muset, že to je vesnička. Malá. Ono to není malá vesnička. Ono to je masivní. Pouštní. Dvojitý město. S mobama. Jsou tady koně. Králíci. Lamy. Obyvatelé, které mě mají rádi. Teda už jenom pár mám pocity. Protože jak jsem si to tady zabral, tak oni zrhel do vedlejší vesnice, která je zde, to už je milionár, můžete vidět ajíčka, jak tam pracují. A my zde můžeme začít žít. A já jsem přemýšlel, že bych si zabral tamhle ten palác. Já si tady vyloutím čestky potom. On je tady hrozně. Jú, golden věci. Ona tady strašně lootu, takže budeme dneska lootovat vesnici, no, budeme město. Byla tady brána, která se mi jaksi zmizila. Ahoj. Ještě tady jsou obyvatelé. Tamhle zadu můžete vidět transparentní texty, to je ve věžích. Jsou děla. Ano, ve věžích jsou děla. Tamhle brána. A tady je ten palác, který bych si já s dovolením zabral. Fernisa, fernisa, krásný stůl, jo, je ložnice s balkónama, s velkým, potom tady je cesta na střechu, a nabaj to dělá, no, tamhle můžete zde vidět kanon, tamhle co udělá, tamhle ten Waystone, tady před náma spousty budov. Samozřejmě máme tady ten milionár. Ty jsou tamhle. A s nima budeme dělat časem questy. Takže já momentálně nemám dřevo. Což mě zas tak nevadí, protože čestek je tady spousta. A dřevo zas tolik ne, protože jsme inu v poušti. Jo. No, ono to je kousíček našeho. Au, au, dobrý. Ono to je kousíček od našeho, od naší vejsky tady. Doslova to je pár set metrů. Což jsem rád, že se to vyvinulo takhle blízko. Sakra. Já si půjdu na dřevo, protože budeme potřebovat čestky. A ne malo. Takže jo. Takže já díky tomu
Nebudu vlastně potřebovat používat ten teleport, ale... Jo, chudák v tekutým písku. Teleport, ale normálně můžeme použít Waystone. A nebo si tam dojít. A nebo udělat to líp, jsou tam koně. Takže si najdeme nějakýho koně krásného. A mimochodem to cestování, i když je to kousíček, tak na nás stojí XPčka. Dřevo máme, jsou to málo. No a tady už můžete vidět miliardové město. Část. Já se portnu do... Ne, tak nestojí tady. Jo, protože to je kousíček. Já, dobré. Já si dojdu k sobě domů. Jinak, tahle ta vesnice, he, mám pocit, že jsou i nepřátelské verze, potom jsou vikingský, potom středověký a to musím instantně tě spravit. Pak jsou tady ty arabský. Ještě mám pocit, že jsou ještě byzantský. No. Potom se půjdeme podívat do toho milenáru, to půjdeme udělat úplně hnedka teď. Dobro. A... Kraftiak. Tady bude kraftící místnost. Takže kraftiak sem. Čestky budeme potřebovat. Takhle. Pět. Tak, dobrý. Takhle. A do malých si dám cenosti, což jsou peníze, které se nám budou hodit, pokud najdeme nějakého obchodníka. Tak, zvolíme se tohle, zbytujeme semhle. Tak. Zbraň si vezmeme, tohle to si vezmeme, krumpa si vezmeme, sedlo si vezmeme. A jdem si najít oře. Kyrio, nevím kam dá, mám měnist. Tohle je hezký barák. Předěláme ho na stáry. Takhle. Tohle. Tak. Těch zvuků, těch toho ptáka, co teďka bylo slyšet, se nedivte, to je skutečný, to jsou ambient soundy. Takže já si jdu do krafťáku, nejdu. Nemám dřevo. Ahoj, občane. Půjdem tudy, najdem koně. Ty jsou venku. Tady jsou krávy. Jídla tady je spousta. Jsou tady všude ty... ...sotice... ...farmy... ...já nevím, koně. Fuj! Ahoj. Němina. Oho! Jsou ochočený. Nice. Tak to jo. Paráda, máme koně. Tak. No jo. No, neumíš moc skákat, což nevadí. Jo. Pravíš mi tudy. Au. Sem pojď. Au. Tak, tady zůstaň. Tady máš hezký světlo, ať máš. Koně máme. Já to teďka střihnu, protože si potřebuji něco udělat ještě. A hnedka jsem... Tak jo, já jsem zpátky po nějaký hodině a půl. A protože já jsem si šel udělat jídlo. A potom jsem šel prozkoumovat svět. No. Našel jsem docela pěkný věci. Udělal jsem si hezčí místnost. Tak, židle,
hodiny jsem našel, který fungují v Minecraftových časech. A mám tady místnost. Takovou dekorativku. Našel jsem longsword. Našel jsem longsword, iron sword a tady jsem našel wooden longsbow a arrows. Tady jsem si vylepšil pece. A našel jsem tady dosti věcí. Včetně diamantů, kterých se nám bude hodit. Protože jak můžete zde vidět, je tady Twilight. Takže my jednoho dne se vydáme do Twilight. Torčky si vezmu s sebou. A já se jdu vyspat. Tak. Já se jdu vyhrápat. A nasedneme na nějakého koně. A vlastně, že na bouře, skvělý. Jo, a tady vzadu jsou ovce. Za tím koněm. Au. Sekej. Jo, ty seš na bouře. Takže si. Krumpáče radši. A jídlo by to chtělo. Tak. Stejně. Zatěpka nechci. Ty jsou zbytečný štít. Nemám. Tak to. Nemám tucha. Tak. My se vydáme. Jsme teďka tady. Jsme tady a vydáme se semhle. Mimochodem tady je vesničce. Jsem našel. Reálně. Tady jsou tři města vedle sebe. Dobře, strašná. Tady je když jedna budova. Já vypnu tu. Tam je vesnice. Tady je budova. A deportát. Rychle. Protože tohle je spawner na policajty. Já jsem v písmu. Jo. Kurva. Shit, rock. Podle zvuku. Tady je glas. Tyjo, toho lidi. Zbroj. Jau. Jau, jau, jau. Hajzl jeden. Já, mě trošku heal. Porka. Jo. Revolver. Nedávat takový divin. Aha, já mě svůj pokýpí inventory. Epický, já se musím zapnout. Shit, moje věci. Kuň, dobrý. Já musím keep inventory vytru. Co mi vyplo? Hezký. Proč? Kde mám longsword? Tady není. Jo je. Au. Policajti posrali. Dobrá performance. Hezký glock. Tohle není jako, že ten spavner musím zničit. To je jako, že
process though, right? Samo? Ne. Do pičis. Pređu. Sakra. Ale mám uzinu a revolver. Tak, jsem tady. Po vyrušení. Důvodem jmenu Spider. A já, jak můžete vidět, jsem tam našel krásný arbor. A našel jsem auga. Našel jsem další revolver. Spoustu zásobníků. Náboj do pistole, náboj do brokovnic. Který už máme tady. Jo, takže máme spoustu nábojů do brokovnice. Bohužel brokovnici momentálně nevlastním. Další železo. Revolver s sebou asi. Lama. Jo, revolver s sebou budu tahat. Jo. Assault rifle. No. Jo. To jsou náboje do tohohle. Pistolový náboje. Tak. Dobře, to byla jedna. Já jsem ji teda kompletně vyčistil, já jsem si tam trošku. Takže celo se Spiderem, který mi volal. A já se tam vrátím. Tudy. Tudy. A vlevo. Já se tam vrátím. Mimochodem, proč jsem tak rychlej? To dělá ten armor. On dává desítkový boost. Všechny věci dávají desítkový boost. Tak to už. Ještě jsem tady nechal Soldier Vesku, obsidianový Steel Ingot, který se z toho dělají desky. Tady to je vyčištěný už kompletně. Tamhle vesnice, tam ty. Ale já jsem viděl ještě. Já tady mám totiž ještě označenou tady. Jsem vzadu viděl, to je na druhou stranu. Tak. A tamto velký, tam se budu teďka momentálně vyhýbat. Protože Arabové, jak si tohle civilní oblast, no, samozřejmě, aby jsme chránili, mají tady no, vojenskou oblast. Která je tam. Minecraft je hrozně nás. Tak. Uj. No, tamhle to je vojenská oblast. K ty já se přibližovat nechci. No, 120 nebojů. Oh. OK. Vidíte to taky? Security. Munici. Nehodlá. Kurva. Sranějte. Já jsem úplně lék. Dobrý, to čistý. Cože? OK. OK. Blaster. OK. Jo, to se mi líbí. To se mi hodně líbí. Bum, bum. To je E11. No, hezky. Momentálně mám chuť zkusit ten outfit. Mám dost silnou zbroj, hodně zbraní, tamhle je vrak. Taký rybičku. Je, ty, sabrnou ty krabičky. No, protože tady máme vylepšení plavání. Neboli ten better swim pool. Je, chvotnice. Ahoj. Bude fungovat torčka pod vodou? Proč funguje torčka pod vodou? Můžu střílet pod vodou? Jo, můžem. A šípy? No tak to je dopad. On vyletěl! Regulárně on vyletěl. Epsko.
Ahoj. Ahoj, vy máte rád jedi? Wow, tady to je hezký. Dobře, Arabáši mají mít tady rádi. Hej, tamhle tě neměl má rád. To je jeho čisté. Nazdar. Jo, jsou zelený, dobrý. Auka, píš. Dobrý, tak ty jsi nepřátelovat nebudem. Dobrý vědět. Další, se budeme podívat do vesnice. To je tamhle. Zase začínají problikovat textury, to jsou vůbec nelíbí. Chtěli jsme se jí podívat na ten milenér. Já pojdu skrz místo. Dobrý, končí. Než ho celý obcházu. Budu se zadat bránu. Ne, tohle dáme dolů. Nechci žádný zvaný hosti. Tahle nahoře. Taky dáme dolů. Brána dolů. Aha, ona tam není. Jo, tady je. Železná. Dobrá, vesnice, tady. Tady je zas pouštní bouře. Pouštní vesnice, hezký. Tady prší, tady bude silná bouře. To vidím. Nazdar, villagerové. Hele, víš co? Kostel. Kovárna. To mi chybí, mluví tady. Food bundle. Tady věci. Sweetup. Ahoj. Hezký. Ještě nějaká chudně velká mouška. Co máte tady? Nic tady máte. Ty vrhový věci. Ty starý věci jsou tak chudý. Ale jsou hrozně pěkný. Tady bar. Au kaktus, au kaktus. Věci. To je mlené. Hask. Hask. Ahoj. Pojďme zkoušet nás. Na tři dál. Okay. To je milenér, nebo to je... Kurva, já vidím, že mám. To je ještě. Shit! Tebi. To je férový. Jít proti středověku lásoprem. Jau, skoro. Co se ní? Přebyt to. Uj. Ještě někdo? Ah, volím čili. Dobře. Ne. Ty vole, to je docela silný. To je farma. To je farma. Cukr. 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 A farma na cukru utřímu. Hezký. Momentálně v našich kutů. Trošku brutální, nebyte.
Sakra, vezi do vyššího patra. Je to chrapské. Já jako to nemůžu. Dáme ještě to. To je taky její. To je její. Já boju mám ještě dost. Kurva. Fear me, if you did. To dává jeden damage. Můj XP. Poslední zásobník. To bylo kosa. Sedmi, okej. Okay. Další kosa. Farma, máme poslední zásobu. Tamhle to mě zajímá víc, teda. Přišel jsem na něco? Ne. Kurva, helma. No. Na tohle seru, momentálně. Mě zajímá víc tohle. Kurva. Prdele. Nestřílej, kde jsi to bylo. Tady byly mné věci do plamretu a kurva hrát. To není hrát, to je fucking pevnost. Tady teče bahna, fuj. Co je tady to zabrat? Dobrý den, rapové, jak se máte? Jste neškodní? Jo, jste? Poslechom, žijte si svůj život. Allahu akbar. Já se vracím domů. Shit, shit, shit. Co to je? Ta božka se mi nelíbí, já si. Spát. Fuj, hnusná božka. No, a tím bych zakončil dnešní epizodu. Já děkuju, že jste sledovali. My se vidíme. Vítej další vrůdce. Shalom and Allahu Akbar. Allahu Akbar.